Já hrozně nerad vstávám, já fakt strašně nerad vstávání. Ale zrovna dneska jsem si to musel užít naplno, protože jsem musel v 5 hodin ráno vstávat, sednout do auta, je těch 300 něco kilometrů do Prahy od nás Lipníka nad Bečvou. No a má to ten důvod, protože dneska je velice speciální den. Dneska točíme totiž 3 epizody z našeho seriálu Florbalových hvězd. Mám tady nachystané 3 skvělé borce, ze všem budeme dělat skvělé věci, které chcete, které vás zajímají. Já věřím, že hosty, který tady dneska budu mít, tak vás budou zajímat, protože vy sami jste si o ně psali tehdy v těch příspěvcích, jak jsem vás prosil o komentáře, tak zrovna tyhle 3 jste vzpomínali strašně moc, takže věřím, že vás budou hodně bavit a ty videa vám strašně moc dají. No, tak pojďme na to. Naším dnešním prvním hostem je kdo jiný než zlatý borec z mistrovství světa juniorů Filip Langer. Pro mě zcela upřímně vždycky je překvapení to, když si stoupnu vedle toho někoho, koho znám z televize, normální chlap, a vždycky jsou všichni vyšší než já. A to jsem si vždycky myslel, že jsem docela vysoký, tak opět ne, Filipe, vítám tě. Děkuju za pozvání. A jsi prostě vyšší, no, tak tím bych to ukončil vlastně, nic řešit zase někdo vyšší než já. Ne, moje první otázka je, kolik tě vlastně je, 18 teďka? Budeme až v prosinci 18. Budete až v prosinci 18, takže tě je 17. A hrál jsi na mistrovství světa v Praze, máš zlatou medaili a hrál jsi v SSL. Jak se to dá v 17 letech jako stihnout? No, jak se to dá stihnout, tak je to nějaká velká dřina, zatím si myslím. A myslím si, že samozřejmě se sešlo, slušný okolnosti se sešly dohromady a tak nějak to vyšlo a stalo se to. A stalo se to. Jakoby chápeš, tady tyhle rozhovory ti mají vždycky přinést nějakou hodnotu, jak se třeba posunout, víš, jak dosáhnout nějakých velkých cílů, tak podle Filipa se to prostě musí tak trochu sejít, trochu dřít a ono to nějak... Ne, tak samozřejmě to nebylo asi úplně náhodou. K florbalu se věnuju 10 let, což si myslím, že už je docela slušná porce tréninku. Víc než polovina tvého života. Takže myslím si, že to zahrnuje spoustu tréninků. Samozřejmě snažím se furt zlepšovat, furt nacházet nějaký skulinky, abych se mohl zlepšovat i v jiných oblastech, než je čistě trénink, než je čistě nějaká dřina, takže do toho samozřejmě zapoju nějakou stravu, regeneraci a i mentální přípravu, protože na to mistrovství, ačkoliv se to nemusí úplně zdát, tak to náročné na tu psychiku bylo a musel jsem se na to i takhle připravovat. Když jsme u té tvojí přípravy, práce na sobě, u toho tématu, v čem ty si myslíš, že je ta tvoje největší florbalová zbraň? Kdybys byl super hrdina v rámci florbalu, tak co je ta tvoje super schopnost? Řekl bych, že to bude asi nějaký přehled ve hře a technika. Myslím si, že to jsou základní pilíře, o který se v té hře opírám. Když už jsme zase u toho, tak jako se hezky dostáváme do hloubky, co bys doporučil hráčům, kteří třeba nejsou ani o tebe věkově daleko, jim je třeba 14-15, co bys jim doporučil, na čem pracovat, jak na sebe pracovat, jak se dívat na tu přípravu sebe sama a jak se vlastně posunout, aby třeba se jednou zahráli Superligu nebo třeba za repre? Myslím si, že ten hlavní klíč k tomu, aby se ten člověk posouval, je najít si svoje silné a slabé stránky a ani na jednu z těch stran neopomíjet. To znamená z té silné stránky udělat jako brutální zbraň, na kterou se budu moct spolíhat v těch nejtěžších okamžicích a vždycky se vrátím ke svojí silné stránce, když půjde do tuhýho. A samozřejmě z těch slabých stránek udělat silnou stránku, takže i zlepšovat ty slabiny. A když se bavíme teďka o klucích, nebo holkách, kterým bude 14 až 15 let, tak myslím si, že ještě pořád na nějaký posilovny je čas. Samozřejmě už by mohli pomalu začínat s nějakou vlastní vahou, když mají i nějakého člověka, který tomu rozumí, tak by mohli chodit i do posilovny, rozhodně tam nechodit nějak sám, ať se nezraní nebo nějak nezničí tělo. A určitě nezapomínat na tu florbalovou připravenost, která pak ve finále je vždycky ta nejdůležitější, takže různý technické cvičení, střelecké cvičení, i nezapomínat na obranu, což samozřejmě je to nejdůležitější. Promluvil centr, nezapomínat na obranu. Je takový hrozně zajímavý ptát se těch, že ti 17, jaký máš teďka vlastně životní plán, jakou máš vizi, protože z mého pohledu, protože jsem skoro 2krát starší než ty, tak vnímám nebo vidím to, že máš fakt jako celý život před sebou, že to strašně moc čeká. Máš třeba ty nějakou představu teď, kam bys chtěl dojít, co bys chtěl, ať už florbalově nebo neflorbalově, nějakou jako životní vizi, k čemu směřuješ? Tak teďka nejbližší cíl je asi dodělat střední školu, protože jsem teďka půjdu teprve do třeťáku, takže určitě dodělat střední školu, ať tohle to mám za sebou. To bys měl, studente. Potom, samozřejmě potom bych se
rád vydal do zahraničí a usadil se tam jak na nějakou školu nebo třeba i do práce, pokud by to nějak vyšlo a sešly by se hezký podmínky. A samozřejmě teďka se, dokud to jde, dokud drží zdraví, tak bych se chtěl věnovat tomu florbalu. Jedna z posledních otázek, kterou já mám hrozně rád, většinou to bývají vtipné historky, tak mě zajímá ta tvoje. Jaký byl tvůj první gól v mužské kategorii? Byl to v Tatranu určitě a úplně první gól si myslím, že byl nějaký přátelský utkání s Bohemians. Myslím si, že to bylo na Děkance, sportovní hala Děkanka v Praze. A takový nějaký oficiálnější gól byl na Czech Openu a nevím, jaký rok přesně to byl, ale moc dávno to asi nebude, protože tu mužskou kategorii úplně dlouho hrát ještě nemůžu. Takže to bylo proti Villeru na Czech Openu a byla to taková obrovská halus, kdy jsem se jenom o manťáku nějak otočil a naslepo jsem vystřelil a asi 3krát tečovaný na bližší tyč, takže to úplně hezký gól nebyl. Jo, je to zajímavé, že zpravidla ten první gól jako nebývá žádná obrovská nádhera. Když Adam Dalon, která vystřihl šibenici proti Chodovu, tak dobře. Nicméně Tomáš Sladký dal přece gól s rozlámaným míčkem, takže každý prostě to má nějak. Super. A my jsme takový, jako víš, tady máme rádi, jako kdo s čím hraje, jako používá čepel a tak, takže prosím tě, s čím ty hraješ? Takže já hraju s Unihokem, je to teda Carpskin Flex 29, čepel používám obyčejnou Player SQL, oranžové barvy. To máš ale problém, to přestal vyrábět, ne? Nevím, myslím si, že ne, doufám v to, že ne, jestli tak mám velký průser. Tomáš Sladký teďka mluvil o tom, že hraje se stejnou čepelí a že mu ji prej v oranžové přestávají vyrábět. Ale možná to nějaká jiná oranžová. Doufám, že to je jiný odstín oranžový, jinak bych se musel zvykat něco jiného. A nahoře grip mám Unihok Top Grip Grey od Unihoku. Super. A délka? Délka je 100 cm. 100? Jasně. Vysoký chlap má dlouhou florbalku. No a my se dneska společně s Filipem podíváme na něco, co zrovna Filip umí fakt dobře a pořádně nám to konečně ukáže vysvětlit, jak se to dělá. A to je kličkování! Takže se tak těším. Já bych ty kličky rozdělil na dvě skupiny. První skupinou bych zařadil nějaký prohazovačky, podhazovačky a hození mezi nohy, všichni to známe. Druhou skupinu bych rozdělil na nějaký rychlé naznačení a zdrhnutí s pokrytým balónem. Když se zaměříme na tu první skupinu, tak je důležitý, aby ta klička byla prováděna co nejblíž k tomu hráči, aby ta šance toho, že ta prohazovačka nebo nějaký podhození pod tou hokejkou vyšlo co nejlépe. To znamená, že já na toho hráče nějak jdu, prohodím rychle a zakončím. Tu druhou skupinu, jak jsem říkal, je to naznačení s nějakým pokrytým balónem. Tu kličku začínáme trošku dál od toho hráče, řekněme tomu na 2 vzdálenosti hokejky, protože ten hráč bude mít před sebou nataženou hokejku a mohlo by nám v té kličce dělat trošku problémy. Takže začneme tu kličku dál, začneme s nějakým naznačováním, využíváme ramena, protože ten hráč se samozřejmě, pokud je dobrý, tak se bude soustředit spíš na tělo, než na ten míček. Takže musíme využít ramena, nějaké naznačení a potom, až se rozhodnu, že chci na nějakou stranu, tak to dostanu za tělo, pokryju ten balónek, pokryju a pak můžu do zakončení. Takže asi nějak takhle bych shrnul obecně ty kličky a možná se můžeme vrhnout na to, ukázat nějaký kličky s Charliem v praxi. Takže aby jsme se zaměřili na ty kličky, tak tou první skupinou je to prohození, takže jak kdybych si dělal v zápase, tak jdu k tomu Charliemu co nejblíž a pak si prohazuju, jak jsem vám říkal. Druhou tou skupinou, podle mě důležitější a trošičku víc efektivnější, protože to není tak riskantní. Samozřejmě v tom zápase rozhodují hodně breakové situace, takže není úplně dobrý, když se ty balonky ztrácejí při nějakých zbytečných kličkách, takže na to pozor. Začnu tu kličku trošku dál od Charlieho, naznačím mu na jednu, na druhou a pokryju si balón a zdrhám co nejrychleji dopředu a už vymýšlím situace. Můžeme se pak tom zaměřit i na nějaký specifický kličky. Teďka myslím si, že trošku slavná a pěkná klička z finále mistrovství světa, tak ta by vypadala nějak asi tak, že začnu driblovat před tím hráčem, naznačím si na jednu, prohazuju, běžím a pak zakončuju.
Další klička, Ondra Němeček by řekl, že je to jeho oblíbená. To znamená, že bych si Charlieho navedl tady na tu stranu, backendem bych si to stáhnul zpátky a zase bych upaloval dopředu co nejrychlejc. Další klička, kterou jsem teďka nějak tak vymyslel, trošku je složitější. Nevím, jestli bude úplně schopná být praktikována v zápase, ale můžeme si ji ukázat. Znamená, že já naznačím Charliemu sem, protočím a zdrhám tady na tu stranu. Uvidíme, nevím. Bych moc chtěl v rychlosti teda. Zkusíme ukázat tuhletu kličku, Charlie mě challengeuje, jestli to dokážu udělat v rychlosti. Dokáže. Dokážu. Můžeme ukázat ještě třeba otočky. Tak ta otočka spočívá v tom, že si naznačím toho hráče, použiju nohu k tomu, abych se ho odbránil a pak se vlastně obtáčím jenom kolem té nohy. Není to žádný točení se tady před tím hráčem a dělat frajeřinky, i když to je samozřejmě pěkný, ale není to úplně efektivní. A pak můžeme ukázat i kličku na druhou, kdy si zase naznačím, použiju tady tu nohu jako obranu a protočím se na druhou stranu. Tak teď mi ještě napadlo bonusová klička, je to taková spíš hokejová, kdy naznačím tomu hráči, že půjdu vlastně do středu a pohodím si to pod nohou a běžím. Je to taková těžce použitelná klička, ale když jdeš pro diváky a děláš to spíš na efekt, tak se to hodí. Ještě jednou. Já chápu, že tady v těchto záběrech vypadám jako úplně neschopný obránce, ale s Filipem jsme se domluvili, že budu spíš stínovat, aby jsme se zbytečně nezranili u nějaké hrozně aktivní hry. Protože v tomhle videu jde hlavně o to, abys viděl, jak správně můžeš tu kličku provést, jak ji můžeš udělat a jak se ji můžeš naučit. Takže prosím tě, jsem lepší obránce, než to teď vypadá. Co bys řekl na to, že hodím golmansky a dáme si pár nájezdů, dáme nějakou challenge? Jsem moc pro. Jseš pro? Jak to uděláme? Kolik dáme, aby bylo jasné vítězství? 5, 10? Můžeme dát nejlepší z 10, to znamená, kdo chytí 6 nebo dá 6, vyhrává. 10, s Filipem Langrem. No, tak tady musím předvést, co jsem se naučil. Jdeme na to. Tak teď nevím, jestli jsem ostrý, snad jo, ale dáme s Filipem ještě jednu challenge, měl bych něčem mít šanci vyhrát. Dáme si 10 střel, musím chytit víc než polovinu, ať si spravím tu nájezdovou reputaci.
Díky moc za návštěvu v pořadu Florbalové hvězdy, Filipe. Já děkuji moc za pozvání. Já jsem si to moc užil. Já taky. Dostal jsem nakladačku i v nájezdech, i ve střelbě. Je prostě dobrý, no, tak s tím se jako těžko něco dělá. Takže tak, no, je ti samozřejmě jasný, že Filipem tahle série nekončí, přijdou i další. Každopádně tuhle speciální epizodu jsem si fakt strašně moc užil, hrozně jsem se na ní těšil, takže mám radost, že to proběhlo, díky. A tady Hale Kráva je úplně jenom pro nás, máte dobrý povrch na Tatranu v té nafukovačce, takže se jako dobře chytá, doporučuji, pokud už mi někdy možnost, tak tady, super. No a mě nezbývá než teda na sobě trochu zamakat, abych to chtěl víc jako takhle Filipovi. Já doufám, že tohleto pozvání nebylo naposled, takže se ještě uvidíme. Jo, třeba může přijít do Lipníka. Jak pojedete někdy do Vítkovic, do FBCčka, jak pojedeš dřív, víš vlakem, vystoupíš v Lipníku, něco dáme a pak se spojíš dál, jo? Domluveno. Výborně, super. No, tak samozřejmě lajkuj tohle video, odebírej tenhle kanál a už se na tebe těším u další epizody Florbalových hvězd. Mějte se hezky. Čau. Čau.